Prostředí Trojského zámku o tomto víkendu nabídne nevšední program. Festival divadla a původního řemesla Archa 2008. Galerie hlavního města Prahy dala 0. ročníku festivalu do vínku zajímavý koncept. Základní myšlenka divadelního představení spojeného s výtvarnými prvky, což v tomto případě znamená, že vlastně v průběhu výtvarných a řemeslných dílen během dnů se v zahradě budou vyrábět rekvizity a další předměty scénické, které budou využity potom k představení, tak tahle myšlenka by se měla opakovat i v dalších ročnících. Organizátoři si zřejmě chtěli stylově ušetřit čas a síly, ale páteční déšť jim zástup brigádníků přilákat nepomohl. Dílny ale pokračují i o víkendu, kdy už má být hezky. My jsme tady připravili vlastně takové doprovodné výtvarné akce pro děti všech věkových kategorií v rámci divadelního festivalu Archa 2008 a vlastně tady budeme přes den vyrábět rekvizity pro večerní představení, pro takovou večerní divadelní pouť. Budou to vlastně takové jakoby mořské příšery z petláhví a potom zároveň děti se budou moci zkoušet vyrábět nejrůznější lodě z papíru, z kůry a tak dále a pouštět se to ve zdejší Neptunově kašně. Nejen koncept festivalu, ale i samotné vyvrcholení, divadelní představení, má cosi do sebe. Diváci totiž budou v průběhu spektáklu procházet celým parkem. Jmenuje se to divadelní pouť, to znamená, že to bude putování zahradou Trojského zámku. Využijeme antická témata, která jsou ve výzdobě zámku a jeho zahrady je obsažená. Jasonovi Argonauty, Minotaura a další postavy antické mytologie bude možné vidět v sobotu a neděli večer. Snad mají meteorologové pravdu a Archus Argonauty neodnese voda. Pro Aktuálně.cz Zdeněk Strnadel.